Haló? Jo, haló. No, tak já jsem měl tady blbý signál, ne? Tak, no, tak jak se domluvíme teda na ten záchod, půjdete do toho? Jo, já nevím, si se ví. Já teďka tam hejbe tady teďka a jsou úplně vajzu. Jo, já jsem tady, já už to mám nachystat, já jsem nachystal ten kribl s tím hadrem tam, víte? No, tak já nevím, no tak já se ti říkám, když taky chceš, že si to potřebuješ žlutý, já si musíš sehrat někoho jiný. Jo, jo, protože mě tam z toho vylítávají hovna, ale co s tím? No jo, tak to je, co je, jestli já nejde jako hitelatelskou firmu a Marku, nebo já říkám, já nemám čas vůbec. Já právě víte, já to sám to utírat nebudu, to já jsem potřeboval na to někoho. Jako na to peníze mám? Já vím, ale já nemám čas, chlapče, já nemám čas, já teďka jsem úplně parý. A teď, tak čas jsou peníze, ne? No čas jsou peníze, ale budeš si muset někoho splašit jinýho, protože já jsem úplně dneska na mrtvicu, jo? Tak já teďka nemám vůbec čas nemám. A zkus někoho zvezat tej chrána, kráchu, já jsem nějaký instalatérský firmy, tak někoho na voli, nebo no já jsem právě slyšel o tobě, ne? Že jsi dobré. No tak to je možný, ale já na to dlabu, jo? Takže někoho si spláš, tak na tý.